Čau, já jsem Smeky, já vás vítám u dalšího videa na mém kanále a dneska tady máme video opět z evropského světu trojky, ano, z evropského světa, ano. Dneska teda se podíváme na to, co se tady změnilo, podíváme se jinak taky, jaký je zatím vývoj na tomhle serveru, protože ty lidi, co tady klikají, jsou docela blázni a myslím si, že by bylo zajímavé ukázat na video, jak na tom jsou ostatní. A zároveň se i podívat, jak na tom jsme my, jak jsme postoupili od minule. Jsem 54, což je docela pěkný level. Včera jsem byl 49, s tím, že jsem byl nějaká pozice 1000, ale dneska koukám, že už jsme 700, což je docela pěkný, na to, že jedeme takřka bez hub. No, takže v této sérii bude o to, že vám chci ukázat, jak se dá klikat i bez houbiček a doufám, že vás to bude nadále bavit. Dneska to máme tady čtvrtý díl, pokud se nepletu, a já vám přeji příjemnou zábavu. Pokud jste tady nový, moc velkou radost mi uděláte tím, když se přidáte k odběru, takže určitě neváhejte a klikněte a taky budu moc rád za like na video a my můžeme jít na to. Tohle by bylo asi všechno k úvodu, jinak určitě mi dejte vědět, jak se daří vám. Nám se daří zatím úplně skvěle, máme 365 rytířů, což je docela podle mě hodně slušný. Lidi už tady mají 8, 7 rytířů, někdo tady 6. Dneska tam máme podmínku, že máme mít 7. Já mám zatím 6, ale stavím pevnost na osmičku a dneska v pohodě těch 7 rytířů dám, takže to se vůbec nemusíte bát, dneska 7 rytířů mám. Takže to bude paráda. Zároveň teda se snažím útočit co nejvíc, vylepšil jsem si kasárny aspoň na trojku, abych měl 9 vojáků a útočím hnedka, což vždycky dostal vojáka, tak se snažím hnedka útočit a je to docela znát, že teď prostě už konečně dělám nějaký progres. Jsem tady 2000. pevnosti, což je docela bída. Podívám se skoro někde je první, nějaká topinka, ok, hustý. Jak je na tom třeba strouhy, je tady někde? 16. ok, tak to je hodně pěkný. To 216, pěkný level, 14. pozice. Tak to můžeme jenom závidět. Každopádně myslím si, že na tom nejsme tak špatně, že jsme na tom docela dobře. Podzemku jsem teď zkoušel. Porazil jsem právě Raptora. Můžu vám ukázat. Někde tady by měl snad být řvoucí Raptor. Padl asi na jednu houbičku. Musel jsem tam dát jednu houbičku, ale padnul. A XP to už docela pěkně. 288 milionů na... To je skoro... To jsou tak 2/3 levelu, více jak 2/3 levelu, což je hodně dobrý. Takže prakticky, když dáte třeba 3 úkoly, 4 úkoly, 4 desetiminutové questy plus podzemí, tak máte level, což je hodně dobrý. To je dobrý stav zatím. A podíváme se i na tom, jak to vypadá v podsvětí. OK, koukám, že už 27 lidí má podsvětí, což je taky bomba, pecka. No, jakože je to hustý. A někteří ty lidi ani nemají tak vysoký level, jo? Třeba topinka 128 a už má podsvětí, to je hustý. To je jakože zajímavý. Ale jinak to jsou většinou ty top hráči, no, co mají přes 200 level. No. Tady koukejte, tady už je 255. OK, to je za 5 dní 255. Dneska je teda už 6. den, ale on už byl včera 250. Což je neuvěřitelný, to fakt nechápu. Tomu se stát si o něj houbiček. My dneska máme budget asi těch 13 houbiček. Takže 3 houbičky tady dneska můžeme zkusit do podzemka, ale jinak to nechám na hospodu. Mám už tady hodně starou zbraň docela, takže doufám, že mi dneska padne nějaká nová. Třeba právě z hospody. Padlo mi dneska 10 hodin v čere obchodě, takže máme aspoň 10 přeskaků. To je dobrý. Helma. 108 výdrž. OK, to je dobrý. To vezmu. Tohle je totiž hodně špatná, ale budu potřebovat gem na obratnost, takže tohle si zatím nechám pro sebe v inventáři, ale to je dobrá helma, ta má i lepší brnko. Jo, tu určitě nám dám. Dám tady takhle celou touhu a uvidíme, co nám dneska ještě popadá. Tohle nás hodně vyboostí, to je hodně dobrý. To je fajn. Tak, jak je na tom třeba kvistík, to by mě zajímalo. Protože vím, že na videa kouká občas, takže podíváme se. 138, to je taky solidní. To je jako pěkný, 65. pozice. To je hodně pěkný. No, my musíme zamakat trošku, ale tak uvidíme. Ze začátku to nebude žádná sláva, jak říkám, ale později si myslím, že máme šance se někam vyšvihnout. Tady mám 82 proti sobě. Tady by klidně mohl padnout, protože máme víc životů. Víc obratnosti, ale ta zbraň má malý damage, ale tak uvidíme. Nepad. Zkusíme ještě dva pokusy. Je dole. Nice.
Tak jo, aspoň jednou podzemí dneska, jsme tam 55. Dneska z hospody máme tak 57, takže celý náš levelový progres bude ještě záviset na tom, kolik dáme dneska podzemek. Myslím si, že to, co tady teď momentálně mám, je reálný ještě dneska sundat všechno. I když jako chtěl by to fakt tu novou zbraň, protože 117 rozptyl je fakt docela málo. Podívám se skválně, kolik tady mají jiný. 102, ok, tak to jako to vůbec. 130, aspoň 130, ale myslím si, že může mít určitě i víc. Kolik tady má? 105, jo. Ty mají taky hodně málo, jako. Ono jako se nad free to play jako dobrou zbraň, po každý je docela hardcore, no. 135, takovou nějakou zbraň bych potřeboval, 135 aspoň. No. To, co mám momentálně, je docela slabý. Ono každý ten jeden ten je teď na tom nízkém levelu znát, jo. I když máte zbraň třeba, kdybych měl 120 zbraní, tak už to bude znát, jo. Protože to jsou prostě 3 body už do toho, což je docela dost. Takže skválně se ještě podívám. 130, no, kolem těch 130 budeme potřebovat zbraň. Tady má 125, 130, jako když na to takhle koukám, tak to ještě není zas tak tragický, ale když na to koukám vůči ostatním, kolik mají už obratnosti, tak to jsme trošku na tom bídně, jakože. A máme docela dost výdrže, to je dobrý. Ale asi by to chtělo později, do toho dám určitě obratnost a možná jeden gem, co je na výdrž, bych taky vyměnil za obratnost. Jo, nebo nějaký item, co je na výdrž, tak mít na obratnost, protože ty obratnosti budeme potřebovat určitě víc než tolikhle. No a určitě, no a nebo by stačilo mít zbraň čistě na obratnost. No a to by vám musela nějaká padnout. Což nevím, protože protáčet zbraň nemá vůbec jakože smysl, no. Nevím, můžeme to dát jednu houbu, ale prostě to nám nepadne zbraň. Jo, schválně. No, ani tady zbraň není. Takže asi tak. Vůbec nic použitelného. Houbu tam už dávat nebudu. Protože houbiček máme už čím dál míň. Dneska skončíme na 30 houbách, což je už docela málo. To už máme vlastně na 3 dny touhy. A přemýšlím, že jeden den teda asi nebudu klikat 300 touhy. Asi zítra. Abych měl vlastně na pátek, sobotu, neděle. Asi jo. Zítra nepojedem 300 touhy, abychom měli na pátek, sobotu, neděli, protože to jsou eventy. Ještě nevím, dát, co bude za event, ale určitě se vyplatí klikat spíš o eventu, než takhle. To bych vám i doporučoval, pokud jste free-to-play hráči, tak určitě se vyplatí si ty houbičky šetřit na ty eventy, což je docela logický, ale jo, dává to smysl. Prostě nechávat si ty houby na ty eventy, protože ty vás boostnou nejvíc a v týdnu jet 100, po případě, pokud už máte svitek, tak 120 touhy denně. Jo, to je asi tak všechno k tomuhle. Co bych ještě tak vypík, tak náš cech Suzano to tady krásně vede, už je 58, s tím, že byl nižší level než já, takže mám co dohánět, my jsme 55, ale pořád se držíme docela vysoko, vidíme, že tady lidi nejsou 54, jo, takže jsme docela vysoko, co se týče v cechu, jo, nad náma je vlastně jenom 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 lidí, co se týče levelu, tady jsme 11. v cechu, což je docela pohodičce, bych řekl. Tak jo, dneska to bude teda všechno, ukázali jsme si topku, ještě vám ji teda ukážu jednou. Jsou tady už levely 240+, dokonce je na 255, což je nesmysl. A jo, my teda uvidíme, jak se nám bude dařit dál a jo, mějte se zatím krásně. Přeji vám mnoho zdaru a budu moc rád, když na to video hodíte like a budu se těšit u dalšího videa. Mějte se krásně a zatím čus.